milí kolegové, milé kolegyně, vážení posluchači a posluchačky. Setkáváme se opět nad další pořadí druhou přednáškou v tomto digitálním prostoru. A opět se bude týkat teorie kompozice barvy jako pokračování tedy přednášek, které nám bylo znemožněno tady jaksi fyzicky dokončit. Tato přednáška se bude týkat především technik barvy, nebo technik barev, technik maleb, tak jak se vyvíjely v historii do současnosti. A budeme se tedy zabývat vlastně technikami, které pravděpodobně velmi dobře znáte a které jsou tedy součástí toho historického vývoje a práce s barvou. Techniky malby se především rozlišují pojítky a podklady. Pojítko je samozřejmě nejdůležitější rozlišovací materiál. Většinou tedy rozhoduje pojítko, které je obsažené v barvě, kdežto podklad je většinou suchý a neutrální. A jenom ve fresce a v některých způsobech malby vodním skanem nebo voskem váže činně barvu i podklad, ale to jsou specifické záležitosti. Jako barva nebo jako barviva v celku, tak jednotlivá pojítka sama o sobě nejsou příliš jednotná. Z chemického a fyzikálního hlediska to už jsme si říkali, že vlastně ta chemické složení je u každého barviva trochu jiné a tím pádem samozřejmě také se podle toho dá nějakým způsobem kategorizovat a musí se o tom vlastně přemýšlet i v této intenci. Techniky lze dělit na několik základních, které znáte. Pastel, akvarel, kvaš, tempero, olej a malbu na suché a mokré omítce. To jsou vlastně tradiční techniky. V současné době jsou další barevné techniky, mnohdy na bázi syntetické, například akrylové barvy. Pojítkem jsou zde akrylátové pryskyřice, což je ty emulze jejich velmi temných částeček rozředěných ve vodě. Začneme pastelem. Pastel je taky velmi stará technika, působí svým povrchovým světlem, rozptýleným matným, svou neprůhledností a vzdušností. Barvivo se většinou uhněte s pojítkem slabého klihu nebo tragantu, což je pryskyřice z keřů rodu kozinec. Podle síly pojítka je buď pastel tvrdý nebo poloměkký či měkký. Tady je dlužno říci, že v současné době se setkáte především s pastelem tvrdým, protože se vyrábí v takových těch vlastně jakýchsi tubičkách, tuby a tubách, které se spotřebovávají. Pastel je velice stálý na světle, ale citlivý vůči každému poškození, zejména mechanickému, ale je potřeba ho fixovat. Pastel je v tomhle smyslu velice stálá technika a pokud se dobře řekněme, opatruje, tak vlastně do současnosti pastely, které jsou velmi staré, třeba 300 let, tak si zachovaly svoji svěžest, což je velice důležitá záležitost. Jedna, mám tady ukázku Rosalby kariéry, což je vlastně především portrétistka, která vlastně pracovala v době nebo v období, řekněme, baroka, možná konce rokoka, vytvořila celou řadu nebo velmi obrovskou řadu portrétů pastelových, které tedy nějakým způsobem dnes jsou velice ceněné. Jsou tedy, dál by se říci, i řekněme, ne vždy vyrovnané kvality. Velká sbírka těchto pastelů je v Drážďanech, což od Ústí není daleko, takže je možné ji spatřit. Tady je drobná ukázka alegorie Afriky. Tady vidíte, že vlastně ty obrovské výhody pastelů, kdy vlastně můžete pracovat téměř kresebně, s takovou jako strukturou, zároveň vlastně pak ho můžete použít tak řekněme mírně malířsky v tom smyslu, že pastel se dá vlastně rozetřít rukou a vytvořit vlastně velice jemný valér, velice jemný přechod a docílíte s ním naprosto takové úžasné věrohodnosti. V tomto ten pastel je skutečně velice zajímavá záležitost, jak vidíte, velice vlastně výrazná
A vzhledem k těm kresebným vlastnostem toho pastelu má taky jako určitou takovou expresivní, má taky určitý expresivní náboj, takže toliko, to je tedy k tomu tedy pastelovému nebo k jednomu z takových, jedné z takových ukázek vlastně pastelu jako takového. Vlastně dalším velice známou, nebo další velice známou osobností, která se zabývala pastelem, je Edgar Degas. To je zase obrovská série maleb, já jsem vybral Drážďanskou, kterou jsem fotil. Vlastně dá se říci, že Edgar Degas díky tomu, že používal pastel, tak vytvořil takový základ moderního uvažování vlastně takovým spojením v zásadě mezi kresbou a malbou. Je to pro u Degase je to ještě taková, jako řekněme, definice moderní kresby, protože třeba akademická, tak ten akademický proud 19. století vytýkal především impresionistům, že neuměli kreslit, a Degas tady vlastně ukazuje na tom, jakým způsobem pracuje s tím pastelem, jak s ním umí zacházet, jakým způsobem lze docílit takového, řekněme, kresebného účinu, který je nesmírně expresivní a má vlastně takový velký účin. Další technikou, o které jsem se zmiňoval, tak je akvarel. Jde, nebo lépe řečeno, šlo o velice oblíbenou rozšířenou a rozšířenou techniku, a to i mezi laiky. Pojítkem je většinou arabská guma s přídavkem medu. Barviva v akvarelu jsou málo chráněna pojítkem a užívána v velice tenkých vrstvách, což si také ukážeme. Většinou se volí stálé tóny. Akvarel v tradičním smyslu se používá bez běloby, to znamená, používají se spíše čisté tóny, které se mohou lomit tím lazurním předkrýváním. Zvláštní pozornost u akvarelu je potřeba věnovat papíru. Papír je specifický a i dnes, když si budete chtít udělat akvarel, tak se prodává speciální papír, který je trochu zdrsněný, má specifickou gramáž. Akvarel by neměl být vystavován nikdy na přímé slunce, to je podobné jako u pastelu, a na málo příliš jasné a rozptýlené světlo, protože potom samozřejmě dochází k vyšisování těchto barev. Akvarel v konci 19. polovině 19. století, jak už jsem říkal, byl nesmírně rozšířený, velice oblíbený. Já tady mám ukázku Jeana Kamila Forméže, návrhu památníku architekta, který tedy navrhl, nakreslil a navrhl takovýto památník. To byla velice oblíbená technika, zejména v architektuře. Jednou z takových, nebo oblastí, kde, nebo oblastí, řekněme, výtvarných okruhů, kde se tato kresba spojená s akvarelem pěstovala nesmírně, byla právě architektura. Třeba žáci Otty Wagnera, Wagner sám, byli vynikající kreslíři, kteří akvarel používali právě, aby docílili nebo ukázali a představili ty své projekty v takovém jako co nejrealističtějším duchu. Ten akvarel díky tomu, že má tu vzdušnost, tak vlastně velice lehce, což je vidět i na tom slajdu, tak krásně vykreslíte stíny tím dotykem tmavší barvy a vlastně díky tomu se dá krásně vypracovat ta hmotnost architektury. V tomto smyslu to působilo nesmírně zajímavě, dodnes jsou ty věci nesmírně působivé a lze si z nich udělat naprosto perfektní obrázek, jak by to asi mělo vypadat. Jenom takovou drobnou zajímavost, v současné době mám pocit, že třeba program SketchUpu nabízí podobnou možnost a někteří architekti velice rádi využívají, protože dle mého soudu není nutné to jaksi tak pečlivě vyrenderovávat a zároveň tou vzdušností si člověk udělá naprosto jasnou představu, jak asi ten projekt bude vypadat v detailu. Takže je to poměrně hojně používaná věc, která, bych řekl, má takovou vazbu na tuto techniku. Tady ukázka práce Paula Klee, prostorová architektura.
Ta je samozřejmě mnohem mladší než předcházející návrh. Paul Klee s tím akvarelem pracuje nesmírně objevně, upouští od té figurality, co se týká vlastně popisu, ať už tedy nějaké přírodní scenérie, případně popisu tedy architektury, a pracuje s ním v intenci, kterou já zmíním úplně na konci té přednášky, a to znamená hledání především těch vlastností barev, barevných vztahů, té autonomie výtvarné, kterou barva nabízela, kterou malíři objevili v 19. století, teda, pardon, na začátku 20. století. Já jsem to nezdůraznil úplně, ale akvarel v 19. století právě pro tu, řekněme, poměrně velkou jednoduchost, že mohli jste si ho přinést, vzít, někam jít, tak nabízel celou řadu možností právě k zachycení určitých přírodních scenérií. Výborně s ním pracoval John Ruskin, teoretik a estetik veliký, který nějakým způsobem právě se dochoval ze svých cest celou řadu akvarelů nesmírně zajímavých. Nádherné akvarely má v závěru své tvorby a práce Charles René McIntosh, kterého znáte jako, řekněme, architekta, nicméně po první světové válce se nedostával tolik zakázkám, takže se věnoval především malbě a právě akvarelu, takže to jsou takové ukázky, nebo odkazy, na které si můžete potom podívat třeba na netu nebo stáhnout někde, abyste si mohli udělat obrázek o tom, jak ten akvarel byl rozšířen. Poslední věc, kterou vám ukážu z akvarelu, to je současný malíř Matěj Lipavský. Tento akvarel pochází z workshopu, který zpracovával, ve kterém vlastně předváděl nebo ukazoval možnosti akvarelu, a tady vidíte, že se s tím dá pracovat zase trošku jinak, takové to je zase návratu k té figuralitě, ke krajině, zase k větší expresi, takže akvarel má celou řadu poloh a je to skutečně nesmírně vděčná technika, byť tedy na to provedení náročná, musí se pracovat s tím vlhkým podkladem, odhadnout, kolik té barvy, nebo jestli ji více rozmočit, méně rozmočit, to samozřejmě je v tomhle potřeba určitě, nebo je proto potřeba určitý cvik. Další technikou, která se používala a nepoužívá se zase tolik, je kváš, tak jak je to tady napsáno původně. Italské kvazo byla malba na čerstvě uschlé omítce, třenými barvami ředěnými jen vodou. Nicméně kváš s tím českým, tou českou transkripcí, tak jak se zachoval do současnosti, je technika mezi akvarelem a temperou. Docíluje podobného účinku jako pastel, je snadnější k ovládnutí než akvarel, většinou protože se pracuje s bělobou, to znamená, ty barvy se ředí většinou bělobou. A moderní kvaše, tedy v tom smyslu, řekněme, začátku 20. století, jsou nebo byly tempery, většinou tempery ředěné vodou a s přídavkem tedy běloby. Z českých malířů zmíníme například Vojtěcha Sedláčka, v ilustraci třeba Zdeňka Buriana, který s tím kvašem pracoval potom v některých svých ilustracích velice působivých. Takže je to taková jako poměrně vhodná rychlá technika třeba na skicu a podobně. Takovou nejznámější technikou, kterou nemusím asi příliš představovat, je tempera. Ve většině případů je lépe zachována nežli olej. Téměř nežloutne, praská nepatrně. V tomto smyslu máme vynikajícím způsobem zachované tempery skutečně středověké nebo možná skutečně jako velice staré. Ve srovnání s olejem tempera nedává tolik možností k užívání a zneužívání materiálu jako olej. To je pojem Miroslava Hegera, který z jeho Štětí především čerpám, a který odkazuje na to, že u oleje, totiž tím způsobem té techniky, kterou si ještě později popíšeme, může docházet k takovému, řekněme, neúplně správně technickému užívání materiálu, které se hned na začátku neobjeví, ale teprve po letech, tak jak je tady napsáno, že u oleje, když se ty problémy objeví po 10-50 letech, tak u tempery je objevíte téměř okamžitě.
Tempera je pochopitelně krycí barva, takže nemůžete pracovat s lazurou nebo jenom velice obtížně. Příprava emulzí barev u tempery jsou poměrně jednoduché a rychlé. Jenom emulze, co to je, je na rozdíl od roztoku, je to směs dvou tekutin, které se spolu jinak neslučují. Toto sloučení například vody a oleje nebo laku umožňuje třetí hmota nebo látka, tekutina, chcete-li, která je rozpustná v oleji, ale zároveň také ve vodě bobtná. Není to pravý roztok, jemné částečky obou neslučitelných tekutin jsou rovnoměrně rozptýleny a vázány látkou třetí, a proto tedy ta emulze musí mít vyvážený poměr všech těch tří látek, které ji definují. Je tady několik receptur vaječných temper, je to spíš na to, že si to vyzkoušet, kdyby někdo měl chuť. Čeníny, Čenino Čeníny je autor středověký, který nám zachoval jednu z nejstarších receptur. Uvádí vejce nebo jen žloutek, trochu šťávy, svíkové větvičky a ředí dvěma díly vody. Derner, to je autor z, řekněme, ze poloviny začátku 20. století, který udává celé čerstvé vejce. Teď přečtu ten text, dáme do lahve, přidáme jednu polovinu až tři čtvrtiny obsahu, maximálně stejné množství oleje nebo laku. Důkladně protřepeme, přidají se dva díly vody, znova protřepeme a tím je ta emulze hotová. Pochopitelně k té emulzi musíte přidat samozřejmě pigment nebo substrát té barevné hmoty, abyste mohli důkladně utřít potom tu barvu, kterou potřebujete. Míra je prostorová, je-li tedy vejce 15 cm krychlových, pak olej nebo lak musí mít 7 až 13 a voda 44 až 60 cm krychlových. Podle použitého laku je tempera suší nebo masnější, světlejší nebo žlutější. Tady toho je potřeba si uvědomit, že díky tomu, jak vzniká nebo jakým způsobem se připraví ten materiál, tak to ovlivní samozřejmě potom výslednou malbu. Laurí uvádí jeden díl zahušťovací oleje nebo obyčejného lněného oleje, dva díly žloutku, tři díly vody, je ředitelná vodou, terpentinem i olejem a nepraskáním v silné pastě. Takže vidíte, že ty přístupy mohou být skutečně nesmírně rozdílné nebo relativně rozdílné. Barvy v tubách, které vy znáte samozřejmě nejvíce, mají tu nevýhodu, že v nich musí být více konzervujících a hydroskopických přípravků. Ty barvy jsou tekuté, uchovávají se dlouho měkké a po delším čase tuhnou. To znáte, když ty tempery dlouho nepoužíváte, tak zatuhnou jak kámen. A v zásadě díky tomu chemickému postupu a díky tomu, že se vlastně dělají do tub, tak je skutečně potřeba, byla potřeba v továrnách přizpůsobit tu výrobu, takže samozřejmě ty receptury, které jsem vám říkal, tak to je trochu něco jiného. Další takovou temperou látkovou je tempera kaseinová, připravuje se podobně jako vaječná tempera ve stejném poměru látek, jen vejce nebo žloutek je nahrazen kaseinem nebo roztokem kaseinu. To je bílkovina obsažená v mléce, můžete ji dnes dostat také k dispozici. Do lahve dáme 10 dílů na váhu hrubozrnného kaseinu, ten se ve vodě nerozpouští, polijeme 50 litry vody, díly vody, protřepeme, všechny částice se oddělí tímto procesem, nechá se to hodinu až dvě odstát, občas protřepeme, až kasej nabobtná, pak se přidají dva díly boraxu, to, což je minerál získávaný, zloží se k evaporitu, a, nebo se vysráží v veslaných jezerech, to není úplně podstatné, v 50 dílech vody zahřívá se téměř k horoucí lázni. K tomuto kalnému přítoku potom přidáme 50 dílů lněného oleje a silně se protřepe. Místo kaseinu lze použít tvaroh, ale tady je potřeba odečíst váhu vody, protože pokud jste někdy jedli tvaroh nebo viděli tvaroh, tak víte dobře, že když ho necháte se schnout, tak tam je snad 70, téměř 75% vody, takže je potřeba to odečíst. Pro omítku nebo práci na omítce se kaseinu s vápnem slučuje velmi pevně, takže se dá používat i pro fresko. Vosková emulza tempera.
Omylem někdy bývá nazývána enkaustika, ale pravá enkaustika je malba voskem, roztaveným a nanášeným horkými kovovými lopatkami. Emulze vosková se nanáší naopak zastudená a po dokončení se může zahřát, zaleštit a obojí malba pak působí velice zvláštním kouzlem. Připomínám například fajmské portréty z Egypta, to je enkaustika, které jsou dodnes téměř po 1000 letech, nebo no, dnes už po 2000 letech, pořád téměř jako kdyby je namalovali včera. Takže tohle je velice zajímavé. Vosková emulze se připravuje tak, že 20 dílů na váhu vosku tavíme se 100 díly vody, lepší použít destilovanou dešťovou ve vodní lázni. Po úplném rozpuštění se přidá 5 dílů silného čpavku z 20 dílů destilované vody, protřepe se, až teplota směsi klesne pod botání vosku a máte k dispozici voskovou emulzi, se kterou můžete pracovat. Podklady pro temperu. Většina starých obrazů, zejména středověkých, to byly topolové desky, ty podklady. Dřevo většinou bylo hrubě zarovnané, nikdy nebo ne vždy hladce ohoblované a ta hladkost nebo ta příjemná plocha, na kterou se malovalo, se potom tvořila těmi nátěry. První nátěr byl řídký roztok klihu, následovalo 6 až 8 vrstev řídké křídy a někdy se ten první nátěr klihem vynechával, podklad zůstával čistě bílý. Plátno se připravovalo podobně, zkušenosti z restaurátorů, křídový podklad, který byl izolovaný klihovým nátěrem, způsobil, že barvy zůstanou světlé, na olejovém podkladě stmavý. To je dáno tím, že zase ta křída hodně saje a samozřejmě to těm barvám příliš neprospívá. Je-li křídový podklad příliš savý, tak barva na něm práškovatí, tmavné a na řídkém olejovém podkladu barva práškovatí, ale méně. Je-li klihu či oleje v podkladě příliš, tak plátno tvrdne a stává se příliš křehkým, což potom může vést k dalšímu praskání nebo poškození mechanického plátna. Plátno se samozřejmě připravuje hůře než dřevo. Napjaté plátno je potřeba zbavit všech nerovností. První nátěr bývá roztokem klihu. Ve vodě je 70 gramů klihu na 1 litr vody. Plátno se nechá schnout. Ten druhý nátěr se složí z jednoho dílu předešlého roztoku klihu, jednoho dílu křídy a jednoho dílu zinkové běloby. Nátěr se opakuje jednou nebo dvakrát. Tento podklad dosti saje a pro olej je použitelný přímo, pro temperu je potřeba ho ještě před zafixovat, možná klihem navrch. Polokřídový podklad vznikne tehdy, když použijeme k přípravě plátna emulze klihu a oleje. Plátno je potom pružnější, méně savé, ale ze toho také docílit smícháním jednoho dílu křídy, jednoho dílu zinkové běloby a s dílem, jedním dílem některé zředěné emulze. Nebo na jeden až dva nátěry křídové dáme poslední nátěr, v němž jsme klih nahradili emulzí, nebo ke směsi křídy běloby s klihem přidáme trochu oleje nebo fermeže, nejvýše 12%. Musí se to dobře smíchat, aby se olej spojil se směsí. Vidíte, že příprava plátna nebo vůbec příprava malby je poměrně taková alchymie, která je poměrně složitá. Vynechal jsem samozřejmě přípravu olejových barev, to je už trochu složitější a nemá to úplně asi smysl, protože samozřejmě dnes si lze olejové barvy téměř všude koupit, jsou více či méně kvalitní a už si dnes nikdo v zásadě ty práce, teda ty materie nepřipravuje takto přímo. Nicméně olejová příprava plátna je také zajímavá. Jeden díl klihu, jeden díl křídy, jeden díl zinkové běloby, jeden, dva díl měné fermeže a vzniká tedy ten takzvaný šeps. Šeps je velice důležitý, protože jakmile je ten podklad dobře udělaný, tak samozřejmě potom se to odrazí i na tom, jak budou fungovat ty barvy na povrchu, jakým způsobem to bude držet a tak dále, tak dále. Mám tady ještě dva recepty. 20 gramů běloby kremské, 2 gramy baritové běloby, 1 gram zahušťovaného oleje a dostatek terpentínu, aby směs byla dostatečně tekutá v první vrstvě.
šesena vnesena na kvižené plátno a další vrstvy vždy tenké po proschnutí předcházejícího nátěru, 2 až 3 týdny to schne, jeden ten nátěr, který vždy předtím se obrousí, buď to teda dneska samozřejmě šmirgl papírem, já tady mám psal skelný papír nebo pemzou, to je to samé. To plátno připravené by mělo schnout asi 6 měsíců a poslední vrstva by se měla také zbrousit. Víte, že příprava, zase kvalitní příprava plátna, zabere velmi mnoho času a celý ten proces je poměrně náročný. Olejový podklad je určen jen pro olejomalbu, nesmí být nikdy masnější než malba sama. Barva by potom špatně držela. Ta výhoda olejové přípravy plátna je větší odolnost vůči vlhku a mechanickému poškození plátna pak lépe kryto, lépe schováno a vydrží samozřejmě déle. Nevýhoda olejového podkladu je to, že ty barvy tmavnou, je větší nebezpečí, když to špatně udělá popraskání vrstev, tedy pokud se, a to je právě to zneužívání, pokud se nenechají ty vrstvy dostatečně proschnout, tak může to pak praskat a samozřejmě poškodit to, tu malbu jako takovou. Několik ukázek z toho vývoje, o kterém jsme hovořili. Středověké tempery mistra Dušebrodského oltáře je to záležitost, kterou asi dobře znáte. Vidíte, že dodnes, pokud jste ho někdo viděli naživo, víte, že ty barvy jsou zachované nesmírně čisté. Středověká malba, i když třeba ty náměty, jako tady zvěstování paní Marie, jsou vlastně velice jemné, tak působí poměrně, nechci říct expresivně v tom, řekněme, moderním slova smyslu, ale jsou vizuálně velice silné, už díky tomu, že se používá čistá barevnost, která teda mimochodem byla docílena i také tím, ta silná výrazovost byla docílena také tím, že jak vidíte, tak pozadí je zlaté, což je samozřejmě jakoby část toho transcendentního záměru, nebo toho záměru, který vlastně měl představovat, odkazovat transcendentu vlastně k tomu božství Panny Marie, nebo vůbec vlastně v tom kontextu středověké církve. A samozřejmě, jak už jsme si říkali v jedné z předchozích přednášek, ty barvy nesou také svůj symbolický význam. Jenom taková zase zajímavost, modrá barva se vždy zachovávala pro velice významné postavy. V tomto případě to anděl, protože se vyráběla také mimo jiné teda z lápisu albuzovy, byla velice drahá a byla velice poměrně špatně si získával. Tady ještě jednu ukázku, mistr Teodorik, zase jiný přístup, trošku jiným způsobem, jinak posunutá malba, ale ta čistota té barevnosti zase v té expresivní, výrazové, velice výrazové, silné vizuální sdělení tomu divákovi a velice působivé. A tady zase ještě další vlastně potvrzení toho mistr Třeboňského oltáře. Zase všechny ty obrazy jsou z českého prostředí, jsou časově rozložené do téměř celého 14. století. Mistr Třeboňského oltáře, to je vlastně téměř přelom, nebo na konec 14. století, je to už takzvaný krásný sloh. Tady vidíte, že ten posun k té expresi je vlastně daleko silnější, protože ta červená barva tvoří vlastně proporčně, řekněme, třetinu obrazu. Jednak je to teda to Kristovo roucho, jednak teda tady velice netradičně červené pozadí a zase ten kontrast vůči těm omeným tónům dává vlastně tomu divákovi najevo, jak má ten obraz číst. Tady jsme u specifické části Hubert a Jan van Eyckové genský oltář, mochenský oltář. Tady dochází, nebo došlo k tomu, co vlastně způsobilo potom revoluci v malbě, a sice, že bratři Eyckové pravděpodobně používali sice temperu, ale více olejovou, někdy se také používá starší, že to je olejová malba, což jim dovolilo díky tomu, že tam byl větší podíl oleje, pracovat s lazurou. To znamená, všechny ty detaily, které můžete vidět v těchto místech,
které můžete vidět v koruně, v tom vypracování skutečně té minuciozity toho detailu, tak to dovolovala ta technika, která byla teda středem, která sice byla známá, ale nepoužívala se nebo jen velmi málo. A díky tedy mistrovství Huberta Jana Ajkových a posléze tedy Jana van Ajka, tak se stala velmi známou, dostala se do Itálie a Italové potom v renesanci tuto techniku vlastně rozvedli a vytvořili ten olej v té situaci, tak jak ho známe. Tady je další vlastně ukázka podobizna muže. Ta technika umožňovala, což v tom vlámském prostředí bylo žádoucí, takový výrazný naturalismus, téměř fotografický, který samozřejmě, nebo ne samozřejmě, ale který potom v tom prostředí vlámském, tedy současného Holandska a Belgie, tehdy Nizozemí, nebo posléze Nizozemí ve Flandrech, tak byl velice jaksi takovou, řekněme, základní linií, která vydržela až do baroka a i v baroku najdete celou škálu takovýchto velice precizních maleb. Samozřejmě nemůžeme se nezastavit u Leonarda da Vinci. Všimněte si, že pro naše účely já zde udávám víceméně pouze takové jako řekněme revoluční momenty. Těch ukázek by mohlo být samozřejmě mnohem a mnohem víc. To by zabralo hodiny, než bychom se vším prokousali, než bychom si všechny ty věci popsali, ale v podstatě snažím se ukázat spíše modely nebo momenty, které byly určující. Leonardo da Vinci je samozřejmě nesmírně známou osobností, nemá smysl rozebírat jeho tvorbu. Zastavíme se jenom chvilku u Mony Lízy. V čem je ten obraz přelomový? Sice v tom, že Leonardo tady používá ten způsob sfumata, toho zakouření, mírného zakouření obrazu, kdy, když se všimnete, tak ty rysy nejsou pevně vykreslené, jak tomu bylo tedy ještě v Quattrocentu. Obraz vzniká na začátku 16. století. A to je jedna věc. Druhá věc je lomení tónů, kdy Leonardo da Vinci sleduje spíš kontra světla a stínu, což mu dovolí naprosto bravurně zpracovat inkarnát Mony Lízy. Dovolí mu to pracovat, protože byl vynikající pozorovatel, tak mu to dovolí pracovat s tím, že si uvědomí, že lidské oko a lidská mysl si dodá tam ty informace, takže nemusí být všechny jaksi explicitně vyjádřeny a díky tomu tedy působí ten portrét, nebo působili na tehdejší současníky nesmírně živě a fascinujícím způsobem. Tady je někde začátek toho, čemu se říká chiaroscuro, šerosvět, právě s tím, že Leonardo da Vinci, a nejenom v tomto obraze, ale potom i třeba v pozdním díle, v Já svatém jenom křtiteli, vytváří velice silný kontrast světla a stínu, ponoří to pozadí do tmy nebo do temného pozadí a v zásadě předznamená cestu, kterou potom se dá třeba italská barokní malba v podobě Michelangela Merisiho, řečeného Caravaggio, který vytvoří takový ten základ právě toho temnosvětu, toho popředí a pozadí té první figury a tak dále. Opačným způsobem se vydali Benátčané. Benátčané, pro Benátčany byla malba, nebo respektive řečeno barva, základní vyjadřovacím momentem pro Florentiany, ze kterých tedy vyšel samozřejmě Leonardo da Vinci, to byla kresba. Proto také se 16. století nazývá někdy sporem malba versus kresba, která vyjadřovala takový, řekněme, rozdíl mezi právě Benátčany a Florentiany, nebo florensko-římským prostředím, kde samozřejmě vládnul nejenom Leonardo da Vinci, ale zejména Michelangelo, jehož vlastně výrok Ani den bez čárky byl proslulý a kde ta analytika, prostě kresba, která byla velice pečlivě připravená, pak teda přišla si teprve barva do toho schématu kresebného, tak to v
tomto případě neplatí. Benátčané a zejména Tizian, tedy to je taková, jako řekněme, osobnost základní ve vývoji toho benátského malířství, tu barvu používají v tom přímém dotyku těch jednotlivých kontrastních poloh bez té, řekněme, precizní analytické kresby, a to teď trochu zjednodušuji, a výsledkem je v zásadě založená linie malby, která přetrvá až do pozdního baroka, možná rokoka, a pak se k ní budou vracet impresionisté, která je smyslová, která je založená právě na tom dotyku dvou barev, na tom, co bychom dneska nazvali kontrasty, a na tom, že barva sama o sobě je tím kompozičním prvkem, kdy kresba nemusí být tak precizní, nemusí být tak špičkově jaksi založená a vytváří spíš vlastně, řekněme, takový ten barevnou, takovou barevnou férii. Já jsem vybral právě vlastně linii, nebo hlavně tu linii, tu benátskou, jedním z reprezentantů té benátské malby, ovšem nesmírně specifickým a nesmírně, jak si řekněme, ojedinělým je El Greco, Domenikos Theotokopoulos. On je chápan jako španělský malíř, což je v pořádku, nicméně narodil se na Krétě, prošel benátským z Kréty, odešel, tam se vyučil tedy jako malíř ikon, což je naprosto úplně jiný obor. Dostal se do Benátek, kde údajně prošel Tizianovým ateliérem, nicméně není to úplně potvrzené, ale osvojil si benátskou malbu a posléze se dostává do Španělska, do Toleda, kde tedy jaksi zůstává a maluje. To je vlastně v podstatě jeho malba je natolik specifická a skutečně špatně zařaditelná, že a navíc tak ojedinělá, že dodnes budí úžas v tom, jak jsou vlastně barevně zpracovávány ty jeho, řekněme, vize. A je to, řekněme, spojeno s takovým, řekněme, nástupem baroka, byť tedy jak si El Greco umírá 1614, v době, kdy se teprve barokní umění začíná rozvíjet. Ale vlastně spojení té intenzity barevné, toho způsobu uvažování výtvarného, který je založený skutečně jaksi na barevných kontrastech a řekněme barokní zbožnosti, která má svoje specifické zastoupení například v textech barokních nebo pozdně renesančních a začátku baroka vlastně vizionářů a mystiků, tak je kongeniální. Tohle je pohřeb a hraběte orgaze, což je obrovská malba pro kapli, kterou hrabě orgaz donatoval. Vlastně v podstatě byl tam jakýsi odkaz, který měl naplnit a El Greco byl požádán, aby vyhotovil jeho ten obraz pro tuto kapli. Tady je krásně rozebraná z jedné publikace rozbor tedy kompoziční, který určuje nebo ukazuje, jakým způsobem se ty věci rozběhly. Ten černý přechod signalizuje tu zemi. Ta barevnost nahoře je vlastně odkazem k nebi, takže vlastně všechny ty, řekněme, vrstvy, nebo řekněme, ta hierarchie, která tam je, stoupající, tak má samozřejmě určité barevné konotace. Víte, že Panna Marie má zase ten spodní plášť červený, zase je to teda ta výsostná barva. Tady doznívá trošičku, nebo se možná vrací trochu ta symbolika, která byla v renesanci opuštěna a kterou znáte ze středověku. Další v té linii pokračovatelů té, řekněme, síly barevné, barevného uvažování a barevného spojování těch kontrastních ploch, tak je Peter Paul Rubens. Tohle je únosce relokypových. Je to zase kongeniální obraz v tom smyslu a Rubens byl v tomhle geniální malíř, který si samozřejmě velice dobře uvědomoval ty barevné vztahy
a byl si vědom toho, jak ta barva působí, jak má působit a jak má fungovat. Když se podíváte, tak už jenom v tom kontrastu inkarnátu těl, obě ženy jsou vlastně, mají mnohem světlejší inkarnát než oba muži, což samozřejmě má ale i takové historické konotace, protože ženy, vznešené ženy byly samozřejmě neopálené, naopak muži, kteří byli bojovníci, tak naopak pohybovali se na slunci, byli opáleni, ale v zásadě já se domnívám, že tady to má čistě, nebo ne úplně, ale čistě v zásadě malířský charakter, protože ty inkarnáty, zejména té ženy, která je nahoře, tady vidíte ten prostor středu obrazu, který je ještě světlejší než ten inkarnát dole. A tam je jasně, si je Rubens vědom toho, jak působí ta barva. Tady bychom zase mohli odhadovat proporční kontrast barevný, protože ta plocha je nejmenší, nicméně nejvíc přitahuje pozornost, protože je to nejsvětlejší barva. Vzpomeňte si na to, co jsem vám ukazoval proporčním kontrastu, jak se vypočítával ten kontrastový poměr. A tady vidíte, že Rubens si toho byl minimálně intuitivně vědom. A přestože ta kompozice, kterou vidíte v té levé části, která ukazuje na poměrně nějakou, řekněme, komplikovanou kompoziční strukturu, tak já se osobně domnívám, že ta kompozice je především opřená o tu barevnost. Právě proto, že ten vizuální bod, ten bod, kam se první podíváte, ten bod pohledu směřuje do toho středu, právě na inkarnát té ženy nahoře. A pak teprve se rozbíhá ten pohled, řekněme, po těch dalších detailech. Samozřejmě bych tady mohl ještě mluvit o tom, jak Rubens je geniální malíř, jak pracuje se štětcem třeba v tom vytvoření toho brokátu, těch odlesků a podobně. To je další vlastnost právě, řekněme, té části, která se opírá o tenhle ten tuhle linii malby. Právě s tím zacházením, s těmi světelnými detaily a s tou komplexitou. Proto také impresionisté, když hledali inspiraci, jak se vraceli k Rubensovi. Mluvili jsme o světle a stínu. Další, zase v tom oleji se tohle vyjádřilo samozřejmě nejlíp a v barokní době, kdy olej byla nejrozšířenější technika, tak tady dochází ale bohužel k největšímu takovému problému, protože v řadě obrazů se začal používat asfalt a ještě jiné materiály, které samozřejmě vytvářely nádherné tmavé pozadí a z toho krásně, tak jako tady v případě Guidoho Reneho svatého Šebestiána, vlastně vyplulo to tělo, které je ozářené tedy světlem, které je mimo obraz, tak jak to Caravaggio definoval ve svých malbách. Nicméně to není úplně případ třeba Guida Reniho, ale i jiných obrazů nebo mistrů, kteří si to neuvědomili, že dnes na těch obrazech není moc vidět, protože stmavli a skutečně jak si dohledat na tom, vidět na tom obraze něco je poměrně obtížná záležitost. Ty asfalty nebo ty laky na tom obraze odvedly strašlivou práci a jak si je velice obtížné i restaurovat. Dostáváme se do období 19. století, kdy v podstatě 19. století je radikální v několika momentech. Už jsme si říkali, že 19. století je v zásadě stoletím, kdy vzniká jednak se bavíme o průmyslové, vědecko-průmyslové revoluci, vznikla ten moment továrních barev, vzniká disciplína krajinářská, krajinářství, protože najednou malíři mohou jít ven, mohou malovat venku, zabývají se krajinou a podobně. To znamená, jde o to, že se začíná proměňovat i ten dobový kontext jako takový. Já vyberu ještě jeden obraz od Delacroise, je z Mise d'Orsay, Lov na leoparda. Tady jenom ukázka toho, jak vlastně malíři 19. století začínají uvažovat především v intenci barevných kontrastů. Tady je to zejména krásně vidět na tom pozadí a na těch červených pláštích těch mužů. Zase
Tady se bavíme o, řekněme, komplementárním kontrastu a zároveň o proporčním, protože samozřejmě ten rozměr toho obrazu vytváří nějaké proporční měřítko a začíná tady zápas o to, jak se bude s barvou pracovat. Je zase potřeba říci v kontextu toho dobového vývoje, že Delacroix je samozřejmě představitelem romantismu, ale hlavní linií malby 19. století je klasicismus a posléze to, čemu se říká akademismus, který tendoval k této situaci, to je William Burgerow, je to zrození Venuše detail, já jsem vybral právě detail, abyste viděli, jak fantastická technika na to byla založená na kresbě, na tom, že ta kresba prostě nějakým způsobem je zásadní věcí a barva je tam víceméně spíš lokální, která má dokreslit jaksi virtuozitu toho zacházení s tou malbou. Rubensův obraz, který tomu předchází, tady zřetelně vychází z naprosto jiné filozofie a to je právě z filozofie autonomie barev. Proto také mezi těmito dvěma směry bylo nesmírně silné napětí, které teda, řekněme ex post, vyřešilo vítězství právě té modernity, ale k tomu se dostaneme. Ještě jedna ukázka z Drážďan. To je rozmalovaný obraz, já jsem bohužel zapomněl jméno toho autora, nejsem si jistý úplně, kdo to je, ale tady vidíte, jak vzniká, v zásadě se dá říct, akademická malba. Vidíte, že ten podklad malířský, ten šepsové, je ten šeps, vlastně ten podklad, ta příprava je světlá, bílá, do toho je, na to je vlastně připravená kresba, která je zase velice pečlivě zpracovaná. Malba sleduje tedy jaksi, co se týká této věci, anatomii, lokální barvu a postupně by byl ten výjev budován, až by vlastně vytvořil v zásadě celou tu scénu. Tady zase vidíte, že ten princip funguje na základě teda prostě takové, řekněme, analytické linie. No a ukázka tedy ještě impresionistická, tedy v zásadě práce, která naprosto odporovala tomuto systému, který jsem před chvíli předeslal. Víte dobře, že impresionisté zacházeli s barvama úplně jinak. Chtěli zachytit proměnlivost přírody, to znamená tu dynamiku, která se v přírodě odehrává pod vlivem těch světelných proměn. To už jsme si tady říkali jsme si to tedy v předchozích přednáškách, takže jenom zase jednu drobnou ukázku k tomu, jak velice odlišně se pracuje technicky s tímhle s barvou. Barva je tady nositelem té proměny, té dynamiky toho proměnlivého systému. To znamená, i ten způsob tvorby, ten skvrnový, který se skládá až potom opticky na sítnici divákova oka, tak v zásadě vyžaduje velikou pozornost k tomu, jednak, aby ten výjev potřebuje ten odstup, to znamená, je tam potřeba si ty věci kontrolovat, ale jednak potom už není potřeba dbát na tu precizní kresbu, na tu analýzu, protože víte, že pořád se to proměňuje a že vlastně zachytáváte do jisté míry ta barevná světla, nebo respektive řečeno tu koexistenci barevného světla a té lokality. Skutečnou revoluci spíše než impresionisté potom barvě způsobí postimpresionismus. Zase mám tady několik ukázek jenom k ilustraci toho, jakým způsobem se ta situace změnila. Postimpresionisté, je to trochu nešťastný termín, zase z obecných dějin umění, jde o to, že jsou to naprosto rozlišné odlišné osobnosti, které nějakým způsobem přistupovali k obrazu. Každý z nich k tomu měl naprosto jiný přístup, jinou metodiku a to, co je spojovalo, byl ten způsob uvažování o přírodě, o tom mime, o tom, čemu říkáme mimesis, té nápodobě. A každý z nich ji nějakým způsobem porušil. To znamená, začal tvořit podle určitých autonomních pravidel.
Ve téměř ve všech případech barva byla tou základní, byla tím základním principem, se kterým oni pracovali. Tohle je teda obilné pole nebo obilné odpočinek. A tady vidíte v zásadě tři plány a všechny jsou založené na té barvě, na té barvě na kontrastu barevném, řekněme, komplementárním kontrastu, který vytváří jednak hloubku spíše nežli perspektiva jako taková a intenzitu. To znamená, zejména u toho Van Gogha, který potom odešel do Arles, tak vyjádřil tu krajinu skrze ty čisté barevné tóny. To žhnoucí slunce je zastoupeno, transponováno do té barevné, do těch barevných férií, do těch barevných změn, které v zásadě tak úplně nevypadají, ale dokonale popisují tu krajinu jako takovou. To samé Paul Cézanne, který naopak zase, tady jsem vybral teda zrovna pro Cézanna ne úplně typickou záležitost, ale spíš ukázku toho právě kontrastu teplých a studených barev s tím, jak Cézanne uvažuje především o tom, jak ty věci fungují z hlediska té kompozice barvy a kombinace barvy, kompozice a podobně, spíše než z toho odkazu na tu skutečnost. Protože když se podíváte, ta anatomie je samozřejmě zásadně špatně, tak aby tu ruku neměl ten chlapec, ale jde o to, že Cézannovi jde o to, že aby vyjádřil určitou autonomii barevnou, kterou do toho obrazu nějakým způsobem přináší. Přeskočím, vrátím se potom. Poslední z té velké trojice je Gauguin, který vytváří se ty plochy barevné, vidění, pokázání. Barevná plocha, která nějakým způsobem tvoří spíš jakoby jakousi tapetu. On to potom ještě rozvine v těch svých tahitských malbách. Poslední osobnost, nebo ne poslední úplně osobnost z těch postimpresionů jsem zvolil Georges Seurata a jeho cirkus, tedy především obraz, který bývá publikován nevždy úplně, protože bývá publikován ten výřez. Nicméně podle mého soudu je naprosto zásadní ten barevný rám modrý, který tady jasně vytváří ten komplementární kontrast a díky tomu vytváří tu zvláštní hloubku toho obrazu, která je založena na barvě. A Seurat se Signacem, především Signac byl takový teoretik pointillistů, tedy vlastně, nebo také neoimpresionistů, kteří se snažili nějakým způsobem to popsat. A v knize, která vyšla v roce 1899, tak já z ní budu citovat jenom drobné úryvky, právě proto, abyste viděli, jak už o tom vlastně na konci 19. století velice intenzivně přemýšleli. Cituji. Cílem rozkládání barev je dosáhnout co nejintenzivnější zářivosti, barevné zářivosti. Vyvolat v oku diváka dojem barevného světla s míšením vedle sebe posazených barevných částeček a stělesnit tak skvělý jas barevného světla přírody. Vidíte, že se neodvolává tak úplně na přírodu, jako na barevný jas, jako kdyby ji destilovali, jako kdyby se snažili tu barvu destilovat z přírody jako takové. Ten text je dlouhý, takže ho nebudu číst celý, ale ještě připomenu jednu část toho textu. Malíř hraje si se škálou svých barev, stejně jako komponista při orchestrování symfonie. Využívá rozmanité nástroje, podle svého uvážení určuje rytmus, potlačuje nebo stupňuje určitý celek, moduluje niance až do nekonečna. Zcela uchvácen rozkoší z usměrňování, střetávání a souhry sedmi barev spektra, podobá se hudebníku, jenž obměňuje sedm not stupnice, aby dospěl k melodii. To spojení malby, nebo respektive řečeno barvy a hudby, je velice silné, velice důležité a zásadní, jak se ukážeme později, na pozdější generaci rané avantgardy, která to spojila přímo s barvou a oprostila se od vlastně veškeré figurality a mluvíme o abstraktní, nesprávně nazývané, ale nefigurativní malby.
Co se týče postimpresionismu, tak ještě jsem uvedl, protože se budeme zabývat ještě architekturou a podobnými a dalšími aspekty výtvarného umění, oblastmi, tak uvádím jenom plakát, vlastně plakátovou tvorbu Henri Toulouse de Lautreca, který vytvořil zase něco do té doby nevídaného nebo nového, vlastně zcela nového, a to je práce s barvou v rámci plakátové tvorby. On si vymyslel vlastní techniku do litografických, na litografické kameny nanášel pomocí jakéhosi kartáčku vlastně stříkané barvy a vytvořil zcela jednoduchý plakát, který, jak vidíte, třeba když to srovnáte s muchovými plakáty, je do jisté míry primitivní. Nicméně v tom vizuálním poselství je naprosto sdělný. Je tam čistě jeden barevný tón, který nějakým způsobem upoutá pozornost diváka a do toho je nějaká psaná informace. V tomhle smyslu se Lautrec stal vlastně nesmírně známým. A právě tyto plakáty, tedy je to jenom jedna ukázka, ono jich je samozřejmě mnohem víc, nastavili nebo posunuli zase chápání barvy v rámci třeba moderní plakátové tvorby úplně jinám. A samozřejmě potom se tahle ta situace vyvíjela úplně jinak třeba u, řekněme, té avantgardní progrese, jako byl Bauhaus a podobně, kde se s tím pracovalo samozřejmě v řadě způsobů s určitou dynamikou a tak dále. Vývoj olejomalby a vývoj barvy jako takové pak jde dál. Já to jenom zkrátím, protože abychom se nezdržovali tak úplně dlouho. Vlastně fauvisté, jehož reprezentant tady mám jako hlavně Andreu Matisse, pak pokračovali směrem k pochopení barvy jako zcela autonomní hodnoty. My už jsme si říkali, že německý badatel Hans Jansen objevil vlastní hodnotu barvy a zobrazovací hodnotu barvy. A tu vlastní hodnotu barvy stále více začala objevovat právě avantgarda na začátku 20. století. A tady právě Henri Matisse, portrétu paní Matisse, to může demonstrovat, nebo můžeme to na tom demonstrovat, kde barva v zásadě začíná hrát naprosto rozhodující roli. Samozřejmě pro Matisse není úplně důležité, zda je to podobné nebo není, zda to popisuje detail nebo ne. Pro ně je zásadní a důležité, aby ty barvy spolu fungovaly. Někde se vyjádřil, že ho zajímá spíš ten tmavý flek, co udělá s tou světlou, než co tam je nebo není doopravdy. A tohle bylo naprosto zásadní. Fauvisté, ať už to byl Matisse, nebo Vlaming, nebo Derain, začali sledovat ty aspekty, barevné aspekty, sami o sobě. Oni transformovali tu barvu, tu skutečnost do naprosto čistých barevných tónů, takže do jisté míry absolutně abstrahovali od přírody jako takové. A to jim ta barva umožnila. Tady jenom ukázka třeba Pierre Bonnarda, zase takového dalšího kouzelníka barvy, který vlastně vyšel z nabistu a pak byl takovou zásadní osobností. A podobně s tím pracovali, i když ne zcela stejně, Karl Schmidt Rottluff, nebo respektive řečeno expresionisté. Karl Schmidt zase jako reprezentant, tady mám Karla Schmidta Rottluffa, ženská hlava a maska z drážďanské sbírky, kde tady je teda vidět ten zacílení řekněme, expresionistů z Die Brücke na tu primitivní kulturu, to znamená kulturu, která se začala objevovat ve velkém, samozřejmě na konci 19. století, ale začaly z ní čerpat především až avantgarda, jako byly černošské masky a vlastně mimoevropská kultura. A barva v tomhle smyslu tady sehrála, nebo ta čistá barevnost, práce s čistými barevnými tóny, tady sehrálo to podtržení té divokosti, proto také fauvisté jsou divocí. A expresionismus, to zase vychází ze slova exprese, vlastně z toho výrazu. To znamená, všechny tyhle ty momenty barva jako taková reprezentuje. A nebo na ně odkazuje.
V zásadě se dá říci, že zase je to založené na teplých a studených barvách, na kontrastech těch čistých barevných tónů, jak už jsme si o tom hovořili. A když to srovnáte třeba s akademismem, tak najednou vidíte naprosto jinou výrazovost, tu vizuální výrazovost, kterou těmi běžnými lokálními tóny nešlo nebo nemohli vlastně umělci docílit. Jo, teď tady trošku se vklíníme, zase vrátíme trošku zpátky, protože poslední z technik, které jsem chtěl představit, je freska. Nebudu teď rozebírat úplně detailně freské malbadorské omítky. Z historického pohledu vždy o omítku vápenou. To bylo dáno tím, že vápno byl základní stavební materiál, pracovalo se s vápenými omítkami, dnes jsou poměrně vzácné, ono se používají spíš jako při restaurování prostě určitých architektur. A vlastně schnutí omítky a zároveň vázání barvy ve fresku je způsobeno vlastně speciálním procesem chemickým, který tady je napsaný, a vlastně na té čerstvé, tady bych dodal mírně zavadlé omítce, protože nemůže být vlhká, lze pracovat 4 až 6 hodin podle toho. Freska byla nesmírně oblíbená, zejména v jižních státech, hlavně v Itálii. Jenom připomenu některé: Masaccio, cyklus o svatém Petru v kapli Brancaccio, kde tady vidíte, že je teda začátek samozřejmě už jaksi práce s perspektivou. Samozřejmě existují fresky středověké, velice rozsáhlé. Já jsem teda zvolil ten postup od renesance, kde třeba barevnost, co se týká toho Petra nebo toho svatopetrského cyklu, tak je samozřejmě velice zajímavá, protože hlavně Petr je tam odjen téměř do stejného pláště, tak aby byl rozpoznatelný, ale jinak vlastně Masaccio už směřuje k takové, jako řekněme, tehdy moderní linii takového současného pojetí, kde barva ztrácí ten řekněme, symbolický charakter a význam. Nemohu opomenout Michelangela v Sixtinské kapli, kdy v jeho pojetí se freska stává monumentální. Poměrně dlouho se myslelo, že ty barvy jsou takové, jako řekněme, lomené, nicméně po obrovské restauraci z přelomu 80. a 90. let, kterou Sixtinská kaple prošla, se zjistilo, že tam byl obrovský nános samozřejmě těch spalin ze svíček a prachu a podobně, takže se zjistilo, že Michelangelo pracoval s čistými barvami, že ta freska je skutečně jaksi čistá, navíc zasazená teda do toho systému architektonického, do té byly iluzivní architektury, a je to nesmírně působivá v tom rozsahu, je to nesmírně působivá práce. Tady jenom připomenu, že ta práce, zejména na tom stropě, musela být strašlivá. Michelangelo ji udělal za 4 roky sám, protože nikdo nedosahoval těch jeho představ, jak by to mělo vypadat. A zase ten postup té fresky, samozřejmě on to Michelangelo nemaloval z ruky, měl velké kartony, kde měl předkreslené ty své motivy, ty si pak vytečkoval a pak následně teda jak si je zpracoval barvou. Tady je vidět ten analytičtější přístup, což ta freska ale do jisté míry možná vyžaduje. Obrovským způsobem posunutý tenhle způsob práce je samozřejmě v baroku. Andrea del Pozzo, Triumf svatého Ignáce v kostele svatého Ignáce v Římě, kdy teda freska je skutečně jaksi prolomením toho stropu, do jisté míry tu architekturu popře, a díky té barevnosti potom vidíte, že se stoupá nahoru zase to světlo, je tady vlastně definováno tou bílou a těmi světlými žlutými tóny, které k tomu jaksi stoupají. Já jsem tady neuvedl tedy pozdní třeba malby rokoka Giovanniho Tipola, které pak pracovaly s takovými pastelovými tóny, což byla taková jako pozdně rokoková, velice smyslová práce s těmi barevnými Valéry, a zase posouvala tu techniku někam dál.
Těch zase těch ukázek by mohlo být hodně. Teď tedy jenom taková, řekněme, zase odbočka trošičku, připomenutí toho, že barva se netýkala čistě tedy nebo jen pouze malby jako takové, ale měla celou řadu podob, které se vázaly na architekturu, jak si i na určité umění, což třeba co se týče středověku už dnes neuvidíme, nebo jenom skutečně ve výjimečných situacích. Já jsem tady zvolil dvě ukázky, Saint-Chapelle v Paříži a King's College v Cambridge, kde, jak vidíte, jsou ty obrovské prosklené plochy, které jsou vlastně prosklené pomocí vitráží. Co je vitráž, asi zřejmě všichni víte. Jde vlastně o barevná skla, která jsou spojená olověnými pásky. A zase ten středověk pracoval s tím světlem jako se základní substancí světa. Ten středověký prostor katedrály. Oni ty katedrály nejsou vždycky úplně prosvětlené, protože jednak ta okna jsou sice obrovská, ale nejsou úplně čistá, jsou, jak jsem říkal, jsou vlastně z vitráží, ale oni měli vytvářet vlastně kontemplativní prostor. Tím, jak se odečítaly různé barevné spektra díky těm filtrům, tak to, když tam přijdete v vhodnou část doby, tak ty barevné louče vlastně vytváří takový odhmotněný prostor, což v kombinaci s tou výškou těch katedrál skutečně vytvářelo to posvátné místo, ten kontemplativní prostor, kde vlastně tím transagogickým principem člověk se vlastně dostával do blízkosti Boží. A zase to světlo v kombinaci s tou materií barevnou hrálo v tomhle zásadní roli. Ta barevnost se netýkala jenom čistě pouze vlastně oken, ale tady jsem vybral ještě relief Mistra poslední večeře z katedrály v Naumburku, které, jak vidíte, je to kamenný relief, který je ale polychromovaný. A polychromovaný v takovém jako realistickém duchu. Tohle je nesmírně zajímavé, protože ty reliefy, které jsou uvnitř, tak vlastně i sochy, které byly venku, a my to víme z toho důvodu, že se nalezly originály z katedrály Notre Dame z průčelí a ty byly také kolorovány, nebo polychromovány, s přesnějším termínem. Ta polychromie zase hrála obrovskou roli. Vzpomněte si možná na minulý semestr, co jsme si říkali o barvě ve starověku. Je to tedy jaksi domněnka moje, ale domnívám se, že barva, která byla získávána z přírodních materiálů a nějak dál zpracována, tak tvořila takový jako velice zajímavý distinkční moment mezi tou divokou přírodou a tou civilizací nebo tím prostorem, který ten člověk důvěrně ovládal. V té katedrále to samozřejmě má ještě trochu jiné vazby, jak už jsme si říkali, barva má symbolickou funkci, je k ní vázán určitá prostě jaksi domluvená prostě symbolika, která samozřejmě pomáhá těm věřícím ve středověku se orientovat v té věrouce jako takové. Nicméně zároveň se domnívám, že barva byla něco, co jaksi přibližovalo celou tu materii, protože dneska my to vnímáme trochu jinak, ten náš vkus je nastavený jinak, nás by to možná trochu pohoršilo, kdybychom ty kamenné sochy vlastně překryli tím barevným nátěrem, protože by to tu čistotu toho materiálu vlastně posunulo někam jinam. Ale v tom středověku to chápali trošku jinak. Tenhle moment byl velice zajímavý posun Luca della Robbia ve Florencii, v renesanci, kdy Luca della Robbia rozvinul techniku, se kterou pracoval terakotu, která byla glazována takovým jako speciální glazurou, která tedy vytvářela velice zajímavé barevné akcenty na architektuře, v tomhle případě na architektuře Brunelleschiho, který ku podivu nepracoval právě s výmalbou toho kostela jako takového, ale používal právě
většinu těch využíval služeb tedy Luky de la Robbia, který tam velice takhle jednoduše vytvářel tyhle ty místy roztomilé reliefy. To mělo obrovskou výhodu, protože ta terakota byla samozřejmě mnohem lacinější, dala se převážet i v určitých kusech a dala se složit, slepit. A tím pádem tedy byla mnohem dostupnější než klasická kamenná plastika, takže Robbia vytvořil takovou základ, takové řekněme jako vrstvy řemeslné, které pak se objevovaly různým způsobem po celé Itálii. Tady ještě jedna ukázka, to je strop předsíně kaple Páci, jako další takový barevný vstup do architektury, který je určitým odkazem tedy na antický Řím, protože Brunelleschi studoval v Římě a samozřejmě tedy ale zase na, jako a práce s tím odkazem na tu italskou majoliku, na ten materiál, který byl v renesanci velice rozšířený, velice oblíbený a zase splňoval takový ten, řekněme, nárok na dobový vkus, co se týče barevnosti a výpravnosti. Trochu přeskakujeme samozřejmě ve staletích, takže jenom ukážu ještě názor, který zastával Eugène Violette-Ledic. To je návrh detailů. Violette-Ledic je francouzský architekt, který měl velký podíl na opravách památek. Patřil k té takzvané puristické linii Neplasti s Corbusierem, s purismem Corbusierovým. A v zásadě se dá říci, že Violette-Ledic tady obhajuje tuhletu linie právě barevné architektury. Tady, když se bohužel dneska, zejména v České republice, je řada kostelů nesmírně poničených. Nicméně stále lze najít třeba kostely z 19. století, kde tato barevnost byla zachována z těch buďto restaurací nebo nových výzdob 19. století, které se ale inspirovaly nebo které se podle Violette-Ledica nacházely nebo byly vlastně inspirovány středověkem a tou středověkou barevností, kterou on teda tam nacházel. Moderní přístup k malbě najdeme potom v rozvíjející se secesi nebo v geometrické secesi, kterou už jsem zmiňoval tedy u Charlesa Reného McIntoshe, ovšem, která potom inspirovala třeba ten Wagneriánský okruh nebo ten okruh Wagnerových žáků a Wagnera samotného ve Vídni, vídeňskou secesi, kde teda to má povahu ornamentu, ale zároveň také jako jednoduché barevnosti, což nebylo v té době se úplně zřetelné. Teď se dostáváme trošku pro mě k problematickému, já přeskakuji, já se k tomu vrátím ještě o několik slajdů později, vlastně k barevnosti v architektuře, ale vůbec jako ve vývoji moderní architektury, k vývoji moderního umění nebo modernistického umění jako takového. Moderna po první světové válce architektonická moderna je vlastně reprezentovaná před několika takovými centry, jako byl třeba ruský konstruktivismus nebo sovětský konstruktivismus, Le Corbusierův program purismu, který dal dohromady s Amédé Ozefánem, německým expresionismem a nebo skupinou de Stijl. Zejména ve skupině de Stijl dochází k tomu, a to si potom ukážeme obrazy Píta Mondriana nebo Theo van Doesburga, kdy vlastně barva nebo barevné vztahy jsou rozložené vlastně na ty prvočiny, na ty základní barvy, protože všechno samozřejmě s rozvojem fyziky a matematiky oni věděli, že lze svět rozkládat prostě na nejzazší prvočinitele atomy a zase ty atomy mají nějakou strukturu, takže šli vlastně cestou takové hodně velkého zjednodušení. A zejména v oblasti holandská skupiny Stijl najdeme vlastně v podstatě zacházení s barevnými akcenty v architektuře. To je, tam bychom mohli připomenout J.P. Ouda například. A jeho Café Unii, která jejíž fasáda připomíná skutečně obraz, který by mohl namalovat kdokoliv ze skupiny Stijl.
V případě Corbusiera je to trochu jiné. Corbusier vytváří program Purismu, kde všechno je čisté, fasáda je čistá, od velké otevřené prostory a tak dále. Nicméně Corbusier, jak je vystudovaný malíř, tak pro barvu má slabost, takže vždycky je nějakým způsobem v tom minimálně interiéru přítomna. V Německu, jak byla silná expresionistická linie, tak můžete vidět, že třeba na německých sídlištích z 20. let byl Taut a jeho spolupracovníci Max Taut, jeho bratr Max Taut, Rudolf Salvisberg a další, mnozí další vlastně pracovali s barvou a s barevností. Tyhle práce jsou zajímavé v tom, že ukazují na to, že ten vliv toho čistého purismu nebyl tak silný a že vlastně existovala celá řada lokálních momentů, jak s barvou v architektuře pracovat. Tady je ukázka Hanse Scharouna, to je Onkel Tom z Hýte takzvaně, což není úplně podstatné, ale tady je vidět, že třeba barva do architektury mohla být dodána v rámci, zase Hans Scharoun byl představitel, řekněme, organické architektury, kde jaksi nerespektoval takovou tu čistou pravouhlou linii, kterou třeba v Čechách radil Karel Taiges, takovým, jako řekněme, odkazem na to, že architektura je věda a musí být prostě naprosto racionalistická. Takže Hans Scharoun se inspiroval jednak organikou a vlastně přírodou, pracoval s organickými tvary, a do těch zasahuje třeba vlastně barevnost je tam dodaná pomocí těchto barevných textilí, které slouží vlastně jako zastínění, jako závětří v těch balkonů. Corbusier potom po druhé světové válce, to už jsme vlastně hodně přeskákali, jenom spíš zase berte to jako určitou ilustraci, jako ukázku těch příkladů by bylo samozřejmě obrovské množství a není pro to úplně prostor, ale Corbusier v rámci práce v klášteře La Tourette, který je vlastně řazen do brutalistní architektury, vytvořil takovéhle barevné detaily, právě aby odlehčil tu takovou čistotu a možná trošku ponurost toho betonu. Takže vlastně nacházíme tam celou řadu takových barevných zásahů, včetně toho, že vytváří ty barevné nosy přímo na ten beton. A zároveň si vlastně Corbusier uvědomil něco z té mystiky středověké. Takže potom vytváří okenní, nebo respektive přivaděče světla, jsou také tubusy, které jsou nepřímo osvětlují v tomhle případě třeba klášterní kostel a které jsou nabarvené, takže vytváří ten barevný souzvuk těch základních barev a vytváří vlastně ten, zase jakoby vrací zpátky tu středověkou ideji světla jako substance a vlastně toho, které vytváří ten meditativní prostor. Není to pouze klášter La Tourette, ale je to i třeba kaple v Ronchamp, která je tímto způsobem vlastně vytvořená a vrací vlastně do té supermoderní architektury tehdy ten kontemplativní až mystický prvek, by se dalo říct. Pešánkovi se vrátím, respektive řečeno, projedu ho jenom vlastně velice rychle, ale vlastně jednou z osobností je Zbyněk Pešánek, který vytvořil neskutečně zajímavou a předběhl svoji dobu tím, že vytvářel barevné plastiky, tady teda včetně třeba barevného klavíru, kdy propojil vlastně klávesnici s barevnými světly a vlastně ta skladba, která byla hrána, tak vlastně měla zároveň i barevný zápis. Pešánek pracoval s neonovými trubicemi a se světlem a vlastně vytvářel plastiky, které měly osvětlovat, ať už tedy čistě nebo barevně, noční vlastně metropole, což byla taková, jako řekněme, posednost té rané avantgardy, tím, že to metropole svítí, prostě žije 24 hodin denně. A Pešánek vlastně byl jedním z těch, který spolupracoval s pražskými elektrickými podniky a vytvářel pro ně návrhy plastik. Tohle je plastika na rozvodné stanici, kterou postavil FA Libra. A
která byla zničena, ale snad by měla být nahrazena. Barevné vlastně reklamy neonové, které to byla se inspirace především z New Yorku, ze Spojených států, a zároveň i takovéhle nesmírně zajímavé, řekněme, surrealistické plastiky, které byly osvícené. On je autorem i toho, že vlastně světelného řešení jednak v levé straně pavilonu z roku 1937 v Paříži a návrhu Osvobozeného divadla. Ten pavilon v Paříži stavěl Jaromír Krejce a Osvobozené divadlo Josef Chochol, teda to nebylo postaveno, to je návrh. A tady vidíte, že zase teda nesouvisí to úplně s barvou, ale spíš se světlem jako takovým, kdy to světlo mělo teda samozřejmě prosvětlovat tu noc. Tady přece jenom u toho návrhu vlevo je to důležité, protože víme, že ta fasáda, to byl vlastně lehký skleněný pláž, který byl z mléčného skla, to znamená vlastně mléčně zabarveného skla, to znamená zase ta barevnost tam byla nějakým způsobem posunutá a měla zářit, vlastně celé to těleso mělo zářit do té noci jako takové. No a teď už se dostáváme úplně k takové poslední fázi, kterou jsem si nechal nakonec jako specifickou, trošku jsem přeskočil, protože se samozřejmě zase jedná o malbu, ale chtěl jsem, abychom se tím zabývali ke konci, a to je v zásadě umění, které tedy nejvýznamněji se asi zabývalo barvou jako takovou. Začínáme Vasilem Kandinským, který vlastně je spolu s naším Františkem Kupkou zakladatelem nefigurativní tvorby a který se zaměřil především na barvu, na ten vztah barvy jednak druhé, na to, aby ta barevnost, na to, že ta barva sama o sobě nese prostě nějaké poselství, nějakou informaci a prostě dotýká se člověka jako takového. Zase vrátím se ke knize, z které cituji Myšlenky moderních malířů od Miloslava Lamače, což je taková antologie právě, která se zabývá myšlenkami a manifesty nebo teoretickými statěmi moderních malířů, kteří o tom nesmírně důležitě jaksi přemýšleli a kteří vlastně nejenom, že vytvářeli teda jaksi tyto vynikající obrazy, ale zároveň se snažili definovat vlastně na čem ta proměna malířství, v čem vlastně spočívá. Kandinsky vlastně se snažil vyjádřit, jaké významové bohatství se nachází v barvách. To naznačuji už některého názvy, jako třeba hluboká, těžká červen, klidné napětí, hnědé mlčení, chladné energie, diskrétní modř a tak dále, a tak dále. Těch je celkem celá řada. Já ocituju z jeho knihy o duchovnu v umění, Das Geistige der Kunst, jeden text, který bývá citován téměř všude. Barva je prostředek bezprostředního působení na duši. Barva je klávesa. Oko je úderné kladívko. Duše je klavír s mnoha strunami. Umělec je ruka, která úderem na tu nebo onu klávesu působí na vibraci duše. To je velmi známý citát. Vzpomínám si, že Jaroslav Brožek už nám ho citovával. Tady je vidět, že vzpomeňte si na to, co jsem říkal u toho Serata, nebo teda respektive citace Siňaka, který také uvažuje o tom vztahu a hudby, ale Siňak to má pořád tak jakoby tu analytickou linii. Jo? Hovoří o tom, že umělec s ním pracuje jako sbormistr nebo jako dirigent, to tam nějakým způsobem se snaží vytvořit. Kandinsky je k tomu bezprostřednější, blíž, už je jako sám klavíristou, by se dalo říci. Má prostě, sám pracuje s těmi barvami, vstupuje do nich a vlastně v podstatě trošičku improvizuje. Ono některé názvy jsou také hudební, jako je třeba kompozice nebo improvizace. A to spojení s hudbou, protože hudba je zcela abstraktní záležitost, nemůžete ji popsat konkrétními pojmy, tak vlastně proto to převádí do té výtvarné linie. A jeho obrazy potom vlastně zachycují tuhletu, já bych se odvážil klidně říct, mystiku barvy. Protože pořád jak si neumíme si říct si, proč na nás ta barva takhle působí. Proč třeba je něco příjemné, proč něco nepříjemné.
Víme to, ale popsat, jak si analyzovat tuhle linii, je velice obtížné. A Kandinsky, a samozřejmě nejenom Kandinsky, prosím vás, souputníci v Der Blaue Reiter, jako byl Hans, teda August Macke nebo Franz Marc, to cítili podobně. František Kupka, který nezávisle na Kandinském vytváří podobné obrazy, tak v zásadě tohle je dvoubarevná fuga amorfa, tak tady to spojení s hudbou je také důležité. Vidíte, že v zásadě se jedná o kontrasty teplé a studené barvy, světla a stínu. Souvisí to s tím názvem. Ta fuga, fugy byly skladby, je to vazba, je to odkaz na Johanna Sebastiana Bacha, na jeho hudební tvorbu. A vlastně na ten způsob zacházení s tím, že máte jedno téma, který je různě variováno v řadě momentů, jakoby stoupá vzhůru. Bach byl samozřejmě hluboce věřící, psal pro své publikum a proto možná i ta bílá vzadu, že vlastně stoupá do nějakého naprosto otevřeného prostoru, může být transcendentní. Kupka byl stoupencem vitalismu, tuším, napsal také knihu Otvoření v umění výtvarném, která vyšla tedy až po válce, po první světové válce, nicméně byla sepsána už před válkou, kde vlastně právě přemýšlel o tom vztahu, třeba to, jak roste, ještě nebyla známa DNA, takže vlastně nebyl znám ten mechanismus, který způsobuje všechny ty proměny a podobně. Takže vitalismus byl jedním z těch, který uvažoval, že to má svoji vlastní vůli, že to nějakým způsobem roste. A tahle ta linie byla vlastně taky velice silná. Já jsem uvedl u Kupky jeden obraz, ale samozřejmě ta tvorba je mnohem rozsáhlejší, takže nám může inspirovat i nás může inspirovat, nebo pro inspiraci a pro ilustraci používám tento obraz, protože vlastně spojuje tu čistou barevnost, která nějakým způsobem zase se váže na hudbu. Což je poměrně důležitý prvek a vzpomínám si, že Jana Mládko, Mládková, Meda Mládková, pardon, Jana Mládková, Meda Mládková, vlastně říkala, že když se dostala ke Kupkovi, jak tomu moc nerozuměla těm obrazům, a že ji právě jako k tomu přivedla hudba, že vlastně ta spojení hudby a toho obrazu pro ní bylo natolik zásadní, že vlastně našla cestu k těm obrazům. Jenom zase, Kazimír Malevič s jeho suprematismem vychází z trochu jiného, z jiného přístupu a hledá naopak vztah mezi pozadím a čistým barevným tónem. V zásadě se dá říci, že Malevič rozbíjí ty, řekněme, kontrastní momenty a ukládá ty barvy samostatně do toho velkého bílého prostoru, který zase pro něj má takovou jako tendenci transcendence. Díky tomu si ovšem uvědomíme tu sílu barevnosti. Tady to možná souvisí s jeho znalostí, říkám, zase té ruské historické malby, kde je třeba to pozadí třeba jednobarevné, červené a tak dále, má téměř podobný akcent a vytváří tady tuhletu záležitost. O Destilu jsme mluvili, Theo van Dasburg a Piet Mondrian a další vytvořili kolem roku 17 až 18 vlastně skupinu Destil, které říkají neoplasticismus a právě tím členěním, tím zjednodušováním na ty detaily, na ty čisté barevnosti vytvářeli vlastně zase novou estetiku, která měla reprezentovat posun jednak společenský, jednak posun, co se týká třeba lidského poznání a posun vlastně v těch vnímaných aspektech té současnosti. Piet Mondrian, ty obrazy znáte, by mohl zase sloužit jako ilustrace proporčního, proporcionálního zacházení s těmi barevnými vztahy, kdy vytváří určitý proporcionální charakter mezi jednotlivými čistými a především čistými barevnými tóny. Já jsem sem zařadil ještě několik obrazů, které nejsou úplně známé a jsou poměrně specifické. Jednou
ze skupin, která propojila přímo intenzivně hudbu a daleko intenzivně hudbu a malbu, jsou tzv. Muzikalisté. To jsou lidé, kteří byli hudebními skladateli, zároveň malíři. Jedním z nich je třeba Arne Hošek, nebo třeba v českém prostředí také ještě Miroslav Ponc, kteří došli tak daleko, že určitá barevná skladba, kompozice měla jít zahrát hudebně. To znamená, vlastně měla tam být přímý vztah, vlastně jakoby zápis, který máte dneska notový, že, ten notový zápis, se měl transponovat do té barevné kompozice. Samozřejmě je to diskutabilně, já nejsem úplně ten, abych o tom úplně zasvěceně hovořil, protože hudby příliš nerozumím, ale byla to zajímavá linie tvorby, která zejména ve 30. letech byla nejsilnější, krom, jak už jsem říkal, ten Miroslav Ponc, Arne Hošek, pak část malířů a taková skupina ve Francii, tak vlastně se snažili do jisté míry vytvořit daleko pevnější sepětí mezi barvou a hudbou a hudebními tóny. Ta velká taková linie tvorby nebo takové té adorace barvy, která začíná, řekněme, na začátku 20. století nebo na konci 19. století, pokud tam započítáme postimpresionisty, tak pokračuje přes tu dobu meziválečnou a vrcholí potom v 50. letech 20. století, kdy, nebo v té druhé polovině 20. století, abych byl přesnější, od těch konce 40. a do 50. začátku 50. let, v tom, čemu se říká abstrakce, nebo abstraktní expresionismus ve Spojených státech, nebo color field painting, jehož reprezentant je tady Mark Rothko, kdy vznikají obrazy ohromných rozměrů, které teda jsou čistě barevné, pracují s čistými barevnými tóny, až na úroveň, řekněme, minimalistickou, kterou třeba může reprezentovat Barrett Newman, který na rozdíl od Rothka, který vlastně pracuje pořád ještě v tom smyslu, řekněme, nějakého rukopisu, tam zachovaný, jo, tam můžete cítit, je ta barva vlastně rozkmitaná. Rothko používá nejenom čisté barevné tóny, ale pracuje i naopak zase s těmi lomenými tóny, takže používá třeba černou, kaštanově, hnědou a vytváří taková ohromná plátna. Tak třeba Barrett Newman už pracuje s takovým jako čistě nalakovaným, téměř nepoznáte, že do toho někdo sáhnul, vypadá to jako nastříká nalakované a pracuje v tom konceptuálním posunu. To je takový, řekněme, jeden z vrcholů nebo pozdních vrcholů toho zaměření se na barvu, na prozkoumávání té hodnoty barev a práce čistě s barevnými kontrasty a s hodnotou barvy jako takové, protože potom ten vývoj umění 20. století už jde zase trošku jinudy a s posunem třeba k performanci, k minimalismu, konceptuálnímu umění a malba se pak v té síle vrací až v, řekněme, v 80. nebo na přelomu 70. a 80. let v tom, čemu se říká postmoderna a tam už se s tím pracuje trošku jinak, je to zase trochu jiný rozměr. Takže tady jsem vám chtěl představit tyto takové vrcholy, které vlastně práce s barvou, které spočívá. Já jsem objevil ještě jednu věc, to je z Kolína nad Rýnem, se sbírky z Ludwigs muzea, z její sbírek, a to je práce Roye Lichtensteina, který parafrázuje katedrálu Rouen. Tady bych doporučil se tam jít podívat, protože tahle malba je zajímavá tím, že je tam raster a je potřeba si to jaksi přiblížit a oddálit, protože pak, tak jak před tím obrazem putujete tam a zpátky, tak tam funguje ten optický jev toho slučování toho
kdy se vám to spojuje na sítnici naprosto dokonale, ale je potřeba s tím pracovat téměř jaksi na místě. To je spíš jenom taková jako zajímavá informace pro vás. Mám tu ještě jednu věc, kterou jsem zařadil úplně nakonec. Časově spadá spíš do konce 60. let. To jsou práce Jaroslava Broška, to nejsou malby jako takové. On tomu říkal výzkum barevného čtverce a v podstatě si na tom, jak si zkoušel, jedná se vždy o takové škálování barevné, to znamená v podstatě je to takové rozvíjení jednoho tónu v vytváření škál barevných a on na tom vlastně rozvíjel způsob tak jako zkoumání nebo zkoumal na tom, jak fungují ty sytostní kontrasty. Některé z těch čtverců barevných jsou založené na komplementárních barvách a je to taková série, skoro bych řekl, praktického zkoumání barevných vazeb, barevného fungování, optického fungování a on má to formu obrazu, ale nejsou to obrazy jako takové. On je nikdy, pokud vím, tak je sice vystavoval, ale v zásadě si na nich cenil především tu výzkumnou rovinu. To, že mu to umožňovalo pracovat a rozlišovat, jak se ty barvy dají míchat, jak působí, jak fungují, spíš než, že by to považoval jako za zásadní umělecká díla. Nicméně i z hlediska výtvarného je to nesmírně zajímavá práce. Já vám děkuji za pozornost a doufám, že se zase uvidíme tváří v tvář a nejenom takto v rámci tohoto digitálního těchto digitálních možností. Naschledanou.